Ačka, pokud bych měl otočit, po něm budu otočit. Protože... Shit! Ty vole, to je aim. To je aim. Dobra. Aimbot level 3528. Jdem. Doufám, že ty máš lepší aim. Oh, fuck. Je? Dobre, na něho máš aim. Ale to jsem jenom chtěl proto, abych nepokazal to po třetí, ale jako... Sikr. Tak. Jop. Tam je někdo. Rekt. Au, vedle. Jsi levej stejně jako velkým, takže jako je to v pohodě. Pokud jsou všichni nepřátelé leví jako on, tak je to v pohodě. Co to bylo? Jeden je za budovou. MK. OK. Ready to go. Já to zkusím rushnout. Rush! Dobré. Ty seš levej a tak stavit tohle strany, tak to jako ne, pane. Jo. Bože. Za co, pane bože, za co? My turn, okay? Tak. Za co, pane bože, za co, že tady mám takového typka, kterého... No, fuck. No, pojbuj se, ej, tak. Děkuji za spolupráci. Ženská ho zabije, ale on ne. Hledám to, když běžím. Jo. Nice. Já mám, jestli tam ta krabice je dost velká. Jo, je dost velká. Já to vezmu. Rašem, tam. Dobre. Ne, nemůžu se za to schovat, shit. Dobrá. Nice. To je práce. A, tak. Dobré. Kolik vlastně ještě nepřátel zbývá? To je jeden. Au. Bom, do palice. Fucking wrecked. Jako silverové, ty vole. To mi se zdá, že jasně nedoběhnu tam dozadu. To se mi zdá, že je moc daleko, ale můžeme to zkusit. Tak jsem ho. Enemy sighted. Shit. Ne, kam lezeš? Ne, jako ne tak hurta do boje. Kámo. Chill. Take this. Jako, au, fuck. Jako já vím, říkal jsi, že se ti nechce do boje, ale tady skačeš normálně do nepřátelské palby. Jakože úplně fuck this. Tak, já se tady musím udělat trochu pořádek v kablech. Jdem. Vyrašujeme to. Tam nahoře je ještě jeden, ne? To tam je. Tak já se první postanu došel tady tomu z toho, protože to je lehčí. Dobré. Rekt. A už jenom tady asi jeden, ne? Už na to s ním. To je takový ten vždycky ten hráč, který poběží do boje a vykrade všechny killy, že jo? Hej. Nevykradl. Jak mu to nevyšlo. Rekt. Yes.
Tak kolik nepřátel vlastně zbývá, hej? Rekt. No, tak to bylo jenom už jenom, dobré. Dobré to, fajné. What's that? Sounds like a tank. Revolution. Fork of tanks. Ne, špatná. Národ, co má tank, vyhrál válku. Okay. Ah, shit. Naše zbraně jsou neúčinné, snažte se po nich střílet. Zajím se další páděl, že tam ta zadní věc je jeho slabé místo. Au. Rekt. Počkat, ten podfuk. Jasně, že budu hrát za toho nejlepšího typka, co má je. Well, shit. Tank. Shimo sepsi. That's not good. We're not equipped to take out a tank. I hate to say it, but we should probably pull out for now. Get off this road and into the alley to the east. It's too narrow for a tank. East. And try to stay behind cover while moving. Mm-hmm. One blast from that turret and it's over. My máme utéct tomu tanku, ale máme se proděravět přímo palbou toho tanku. Někde přemýšlím, kde ta hra nechala logiky, ale jako... Moving out. Dostaneme se tam. Jo, dostaneme se, ještě lépe, dostaneme se tady. Že budeme za tankem. Nebo před tankem, nebo mimo pavu tanku. Ah, dobré. Rekt. Ne, ne. Dolu. Tak, teď. No. Here we go. Dobré, tady leváka. Netrefí mě. Dobré, nefungovalo, trefili mě. Jsem zraněn. A. Trefím ho? Aha. Aha. 7 hitů do těla, 2 hity do hlavy. OK. Jo, jo, tak teďka jsi najednou tady profesionál na sniperky. Kejk, hej. Kejk, hej. Chápám tě, chňapám tě, klidně. Tak, teď vezmu tady tohle. Doufám, že přežije cestu. Normálně trašní. Rašne to tady? Jo, tady bude bezpečně nic. Ečko. Nice. Aimbot activated. Tak. A co teďka udělá tank? Hej. Shit. Ještě tam byl ten strom. Matka příroda mě zase zachránila. Dobré, proběhnu před tím tankem.
Real steel. Ready to go. Ale. Ah, fuck. Fuck. Oh, fuck, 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 mate. Oh, mate. Shit. Fuck. Ah. Sorry. Sakra. Ne. Jo. Shit. Nečekal jsem, ne, já budu muset od začátku, fakt jest. Ale mě by zajímalo, jak tam utéct před tím tankem, protože ten tank je... Ty vole, inženýrův poslední výrobek. Autoturret, doslova. Dobré. Yes. Sniped. A jdem. Musím to rushnout. Jo, dobré, rushnul jsem to. Ne. Tak. Vezmu tady... Tím. Fuck this. Ah. Shit. Au, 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 au. Trefil jsem hovno. Poslušně hlasím, že jsem trefil hovno. My turn, okay? Fuck, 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 fuck. Pozor. Shit, netrefil jsem vlastně, jo? Pojde, brácho. Netrefil jsem tě trochu. The single hit was given that day. Ah, dobré. Čet kolik je týme? Bude 6. Moving out! Tak vyrektuji tady tohle. No a je kdyby jeden hit. To znamená, že ji budu muset nechat pozadu. Fuck. Trefila aspoň o jednoho více, tak to vyšlo. Tak. Dobre, můžu pošnout. Uš, tak, dobré. Moving out. Pošnu ji radši, protože... Dobré, mít tady někoho, kdo umí střílet ostatní. Shit. Dobré. Rekt. Enemy sighted. Dobré. Jo. Tak. Teď pohnu tady tím s tím a zkusím doběhnout tam dozadu. Jedem. Stihnu to? Dokážu to? Dokážu to? Jo, měl bych. Zaprvé postavím se tam toho.